Pravit Ayr Condition. Kdybych aspoň věděl, kde to má motor, ta klimatizace. Ale Beďánku, to bude asi tohle. Víte, že jo? Ty, a jak to má napucovaný, viď? No, cizina. To je Mosas. No, a kdo se v tom má vyzdat, prosím vás? Bože, to mě musí potkat rovna dneska. Víš, jsem úplně blbej. A hele, tady to má nějaký... tohle. Rozpojený. Hmm, tak mi řekněte, kam se to má dát? A co bys řekl? Tohle, hele. Víte, že jo? Počkejte. Počkejte, já to zkusím, co to udělá. Probni to.